Na cigaro? Skoro to vykupuješ. To ten chlás prchá. Ty nám voní, to. No, stačil minule Pavel, ty vole. Požel, jak je se cipli, vole. Cipli dobrý minule. Kdyby jenom Willi chcipli. To by chtělo nějaký komentář tady tohleto, nějakého zárubu nebo někoho. Šum jednu na auto. Ještě ceky a máš zůžo. Giuseppe. Kurva. Jeden na kvíli. A 2 litry kaká. No vidíš, už mám kurva jedančík tam to. To bude dále, že se nám trako nože, Však jo, však on zaprý břeťa, já říkám, že nikam nejdu, prý spoční, říkám, jasně, trenére. Tak málo. Kolik mají hrát? 3 minuty? No, kolik mají 5? 4, stavuj. Konec!